Dneska bych vám chtěl něco říct o rychlosti webových stránek a aplikací. Ukážu vám na začátku nějaké drobnosti, kterých si všímám velmi často, a to jak u zkušených programátorů, tak i u juniorů, kteří píšou kód, který je pomalej a stačí drobná úprava, ten kód se mnohonásobně zrychlí. V další části se chci podívat... V první řadě se chci podívat, proč vůbec řešit tu rychlost jako takovou, pak teda, jak se to řeší v té aplikaci, kouknout se trošku na databázi, podívat se, co se vlastně dá nebo nedá odložit, kešování, potom se kouknem na server jako takovej, jak ho nakonfigurovat a jak vlastně tu práci, kterou děláme standardně na backendu, že třeba lovíme, co jak optimalizovat, tak přenést na hostingové firmy, aby to udělali za nás, vlastně za nějaký e-mail. Proč řešit rychlost? Napadá vás nějaký důvod? Uživatelský počítek, nebo jakože? Určitě. Google. Google, ano. První věc je opravdu uživatelský počítek. Uživatelé nechtějí na nic čekat. Nikdy. Co je delší než jedna vteřina, je strašná doba. Ideál je 200 milisekund na interakci. To je to, co uživatel je schopný ještě postřehnout. Další věc, proč řešit rychlost, je výkon při zátěži. Všichni, když napíšeme aplikaci, tak jsme asi schopní si otestat u sebe. Máme tam tu odezvu toho, ty půl vteřiny, že to nás netrápí. No a když nám tam přijde 100 lidí, 1000, 5000, co se stane s aplikací, když nebude optimalizovaně napsaná. Potom samozřejmě si souvisí i konverze. Čím rychlejší web, tím méně času pro uživatele by mohl přemýšlet o tom, co dělá, ale taky samozřejmě tím klidnější proces toho nákupu nebo dosažení toho našeho cíle. Pak s tím souvisí SEO. Jak jste zmínili Google, tak to je strašně silný hráč a ten rychlost řeší ve spoustě ohledů, ať je to pořadí ve výsledkách ve vyhledávání, tak ale to zohledňuje třeba i v ceně za prokliky v AdWords. Takže to je poslední bod, AdWords jako takový, když si napíšete reklamu, no nastavíte v Google AdWords reklamu, tak Google zanalyzuje i tu vstupní stránku, na kterou přichází, a když bude pomalá, tak ta cena ty reklamy půjde nahoru, abyste se dostali na nějaké lepší příčky v té aukci, od té reklamy se staly. První část teda je to, co jsem se setkal v poslední době s programátorama, kteří napsali kus kódu. Ono to funguje, funguje to oboma způsobama, ale rozdíl je v rychlosti. To, co často vídám, je, že mám nějaký data, který potřebuji zpracovat, takže si tadyhle tu data položku mám naplněnou nějakýma IDčkama. Představte si kategorie produktů, tam je 1000 produktů, 10 000 produktů, proč by nemohlo. A teď jedno po druhém proženu databázovým serverem. Databáze je rychlá, ona má odezvu nějaký, dejme tomu, 3000 vteřiny. To je fofr. 10 000 dotazů, to je už potom pomalý, že jo? Když každý ten request bude 3000 toho dotazu, můžu být i na 10 vteřinách, jenom než projdu to pole. Ten samý výsledek můžu dostat tím, že tu část toho SQL dotazu vezmu a předsadím. To znamená, já si načtu nejdřív ty data, a pak si je zpracuju podle toho, jak budu potřebovat. Dám do proměnný, proženu nějakýma metodama, sparsuju, cokoliv. Rozdíl je v tom, že tady ženu dotaz do databáze jeden za druhým, mám tam 1000 požadavků, nebo 1000 IDček, který potřebuji prohnat, a když mi tam přijde 10 uživatelů, tak jsem na 10 000. Když mi přijde 100 těch IDček, což na e-shopech stránkování po stovce není nic neobvyklého, a přijde mi tam k tomu 100 uživatelů, tak opět jsem na 10 vteřinách pro načtení stránky. Když to provedu tím dolním dotazem, tak nejenže šíleně ulevím databázovému serveru, který vlastně nebude řešit DDoS útok na vlastní server, ale vyřeší prostě jedno dotazem, vrátí data a je vyřešeno. Dalším problémem jsou často cykly. Každý umíte napsat si nějaký for each, procházíte si data v nějakém cyklu, připravujete si, parsujete si data. A občas se setkávám s tím, že mám nějaký vstupní data, který prostě opakovaně proháním nějakýma foríčema.
A ty data zpracovávám, protože tam zase další for each, protože mám multidimenzionální pole. Tam mám zase nějaký data, které se zpracovávají. A vlastně ty iterace těch dotazů, těch opakujících cyklů, mám třikrát zopakovaný. Takže mi to o to díl trvá, protože to pole musím po každý resetovat a projít znova. Optimalizace je jednoduchá. Pokud pracuji s jednou dávkou dat, tak prostě ty podřízené dotazy si nacpu do té jedné dávky dat. Může to být i jenom třeba tady ne vnořený foríče, ale připrav mi obrázky. Připrav mi cílový URL adresy, jaký jsou navázané soubory. Setkávám se s tím, že ty programátoři si prostě na to udělají samostatný cykly a pak místo jednoho cyklu mají tři a celý se jim to násobí. Ovšem bacha na ty funkce, protože mám překlep, stane se, když ta funkce je tak skvělá a donačítá si další data a máme tam dost databáze. To je nejčastější peklo ve všech zpracování dat, že tam mám nějaký další dotaz databáze a celý mi to zpomalí ten proces toho vracení těch dat. V každém případě vždycky, když si pracovat s datama, tak se musím ujistit, databáze, že mám načtený předtím, než začnu prohánět nějakýma cyklama, protože co cyklus, to velký zpomalení. Potom máme frameworky, ty to mají v sobě většinou vyřešený, takže opakovaný práce se stejnýma datama tam není problém, ale když si třeba píšeme nějaký custom importy, tak se stává, že si donačítáme od někud nějaký číselník a připravujeme si párování dat na ten výstup do té naší databáze, kam ho potřebujeme přesunout nebo nějakým způsobem zpracovat. Když procházím nějakého XML nebo nějaký ten zdroj dat, tak si většinou potom donačítám nějaký data na základě nějakých klíčů. V tomto případě tady používám ID, ale může to být import ID nebo prostě nějaký external ID, který se mi vrací. Hloupý je to, že tahle iterace může proběhnout třeba tisíckrát, protože já dostanu XML, kde mám produkty, ty produkty mají svoje výrobce a každý ten výrobce se může opakovat. První 10 produktů je výrobce A, druhých 50 produktů je výrobce B a tak dále a tak dále. Takže v tomto případě bych prováděl pro každý ten produkt nový dotaz na toho výrobce jako takového. Když já místo toho si můžu ty data nakešovat, a vlastně udělat si tady interní pole pro tu aktuální dávku dat a získat si ty IDčka z toho XML feedu a přiřadit se, vytvořit si tu virtuální mapu a v případě, že už to IDčko tady mám, tak ho prostě rovnou vrátím a nebudu se ani doptávat. Je to drobný zrychlení, ale to zrychlení v případě iterace, kdy mám 10 000 položek, tak je dost razantní, když na 10 000 položkách mám skoro 2 vteřiny, anebo ani ne 3000 nebo 4000 vteřiny. Takže to jsou ty největší úskalí, co se týká na backendu, v tom kódu, kde se dá optimalizovat kód. Kód se dá optimalizovat vždycky, do nekonečna. Nedělejte to. Dělejte jenom to, co opravdu brzdí ten kód a získáte ty informace o tom, že opravdu to je pomalý, protože jak byste se z toho zbláznili a neustále dokola byste ten kód přepisovali. Takže až když je něco opravdu pomalýho, tak se chce pátrat po tom, proč je to pomalý. Máme v dnešní době skvělý nástroje. Když budete používat například framework Nette, ten má v sobě šikovný nástroj Tracy a ta v sobě přímo ukazuje počet dotazů do databáze. Zase, když tam máte víc jak stovku na jedno zobrazení stránky nebo na nějaký select, tak je to moc. Když si vezmete nějakou jakoukoliv vstupní stránku, ať je to výpis produktu v kategorii, tak co tam asi budete mít? Budete tam mít nějaký menu, to je jeden dotaz. Budete tam mít nějaký seznam produktů, to je druhý dotaz, protože detaily těch produktů můžete získat z toho dotazu. A pak asi nějaký jenom drobný informace. Takže 4-5 dotazů na tu stránku, jestli nějaká validace, login. Měli byste se vyjít do nějakých 30 dotazů zhruba. Další věc, kde se dá hodně optimalizovat, tak jsou databáze. Databáze mají tu skvělou vlastnost, že jsou úplně mimo programovací jazyk. Člověk nemusí umět úplně programovat, ale musí umět analyzovat, co ty databáze poskytují. Tím, že to je samostatný ekosystém, tak oni mají i vlastní logovací nástroje a dá se tam zjistit spousta informací. Co je pomalýho, co zdržuje.
Ale ty databáze jako takový mají i další vlastnosti, jako je třeba paralelizace dotazů, umí partitioning a umí spoustu jiných věcí, které dokážou zvýšit efektivitu vykonaného kódu. Hodně dobrou pomůckou jsou slowlogy. Pokud používáte standardní webhostingy, ať je to VDOS, Active24 nebo standardní nějaký sdílený webhosting, tak vás ke slowlogům pravděpodobně nepustí. Jakmile máte ale VPSky, a nebo jste schopni si stáhnout databázi k sobě na lokál a zkusit nějakou náročnější operaci nad těma datama, tak jste schopni si na lokálu nastavit zobrazování slowlogů a začít ty logy nějakým způsobem analyzovat. Doporučuji všem, v první řadě, když si budu nastavovat slowlog, kdy se má zapisovat ty data do toho slowlogu, nastavit si dobu dotazu větší jak 2 vteřiny. Protože když tam dáte nižší čísla, což by bylo třeba 200 milisekund, 300 milisekund, tak se to zblázníte, protože těch dotazů bude mraky. Neuvěřitelně velké množství. Takže já třeba, když jsem analyzoval teď slowlogy, tak jsem si vyfiltroval všechny pomalé dotazy, které byly pomalejší než 1 vteřina. A vypadává mi z toho každý den zhruba gigový log. To je docela masakr to analyzovat celý. Já mám nějakou VPSku, mám tam zhruba 90 domén teď aktuálně a vidím, že weby postavené na WordPressu a na Joomle tak jsou šíleně pomalý, protože nemají optimalizované databáze. Ten slowlog, když si otevřete, vypadá nějak takhle jeden záznam toho řádku. Je tam vidět nějaký datum, kdy ta chyba nastala, tuto je zrovna ze včerejška, nějaký uživatel a databáze, na který to nastalo, doba dotazu, tady je vidět, že to je 2,5 vteřiny, to je hodně pomalý, a počet vrácených řádků. Takže já jsem vlastně zjistil, že databáze zpracovávala data 2,5 vteřiny a nic mi nevrátila. To je skvělý. A v poslední řadě je tady vidět celý ten SQL dotaz, který můžu vzít a můžu začít analyzovat a opravovat. Na základě toho vidím, že ten dotaz má nějaký identifikační sloupečky, takže by tam měl být vytvořit nějaký indexy, tady leží nějaký aktivní, takže by tak nějaký index, ID parent, další tady nějaký vazby mezi tabulkama, to všechno by mělo být určitě pod indexama. Pokud samozřejmě všude ty indexy jsou, tak pravděpodobně problém může být ve velikosti dat, v množství těch dat v databázi nebo i přetížením stroje. Dá se to i trošku ulehčit tak, že pokud znám tu aplikaci, tuto konkrétně je PrestaShop verze 1.6.17, takže pokud znám tu aplikaci a vím, jak funguje, tak já jsem schopný trošku optimalizovat tu databázi tak, aby měla lehčí život, lehčí práci. Tady v tom případě je vidět, že tady je nějaký slovičko IDLang, to znamená, že se tam používají jazyky a všechny systémy, které jsou volně dostupné pod open source licencí, ať je to WordPress, Joomla, Drupal, PrestaShop, cokoliv, tak neřeší databázovou vrstvu, zpravidla ji neřeší. Tady v tom případě se můžu rozhodnout pro použití partitioningu, to znamená, že vezmu databázi a respektive tabulky v databázi a ty tabulky rozsekám na menší části. Takže se mi zmenší indexy, zmenší se mi množství dat v těch částech, ale hlavně díky tomu, že ta databáze se rozseká ty menší části, tak se snáž využije paralelizace a tudíž ten jeden dotaz, který vleze do té databáze, začne nad těma virtuálníma tabulkama, které se rozsekají, pracovat paralelně a začne mi vracet mnohem rychlejší ty data. Takže se dá zvýšit mnohonásobně efektivita výstupu těch dat z té databáze, než když to bude standardně vytvořená tabulka pomocí CreateTable. Na ten partitioning podívejte se do dokumentace, každá databáze to má trošku jinak, jak s tím pracuje, ale ve výsledku to funguje tak, že vy nastavíte podmínky, jak má rozstřídit tu databázi. V tuto případě by to bylo, že vytvořím si ty partitiony pro ID1 lang, ID2 lang, ID3 lang a ostatní. Když tam přijde nějaký nový IDčko, tak aby prostě databáze věděla, kam má spát ty data. V případě, že tam přijde známý IDčka, tak už je bude dávat těch rozsekaných tabulek. Ten partitioning, ty pravidla, tak se dají nastavit na více sloupců, než je i jeden. Můžu se zeptat, je to jakoby z hlediska aplikace přirozený, že z hlediska aplikace přistupu pořád stejně a vidím... Pro tebe se nic nezměnilo. Absolutně. Vůbec nic. On dělá select from tabulka, kde ID je 3, tuto je databázová vrstva, to se řeší databáze sama. Furt ta tabulka vem se tváří jako jedna tabulka. A umí to jako všechny databázy systémy, MySQL to umí, Postgres to umí, Oracle nevím, a MySQL by to měla, myslím, že umí taky. Jo,
ale MySQL to ověřený a Postgres v 11, tak tam to je teď taky k dispozici v té plné podpoře. Tak, to znamená, že já když tu tabulku celou vezmu, analýzu, vím, že tady mám nějaký idelang, což je pro jazyky. Pak tady vidím, že mám nějaký aktiv, to znamená, že já si rovnou, proč bych si měl zobrazovat nebo spát data neaktivní do té tabulky, kterou chci mít prostě rychlou. Takže si tam dám druhou podmínku, že aktivní chci taky řešit. A pak tady mám nějaký skupiny, a nebo případně, teď on to nevidím, ještě by tam mělo být něco jako ID shop. Jo, tadyhle ID shop. Protože ten PrestaShop má v sobě multishop, to znamená, že pod každou doménou může fungovat jiný samostatný e-shop. Tak tohle z těch pár věcí vezmu, udělám z toho partitiony, mám jednotlivé logické bloky a tudíž získám rychlost, takže ty data navzájem, které jsou prostě pro ty ostatní e-shopy, tak mi neovlivní ten výkon toho mýho hlavního e-shopu, který já potřebuji tlačit, aby byl opravdu rychlej. Jde se tam ušetřit vteřiny. Jde o databáze, to znamená, že musí mít databázi, která má velké množství dat a jde o to, jakým způsobem máš napsané ty SQL dotazy, jak moc jsou složitý. Protože někdy i třeba u stovky navázaných záznamů, které ti můžou zreplikovat ty řádky do tisíců, tak to může mít velký výkonnostní efekt. Jakoby, jestli budu mít třeba tisíce těch partitionů, jestli to má smysl třeba? Tisíce partitionů nemá smysl. Velký nedostatek je tohoto, že ty partitiony se nedají tvořit dynamicky. To znamená, ty musíš ručně vytvořit. A když ji potřebuješ editovat, tak vlastně všechny partitiony mažeš a vytváříš nový pravidla. Takže vlastně se musí hodně dobře přemýšlet. Chce to databázového specialistu, který se tou problematikou přímo zabývá. A je dobrý to zkoušet v nějakých menších tabulkách. Ale jako má to vysoký efekt třeba i u malých WordPress webů, který mají WooCommerce, která je všeobecně strašně pomalá, tak díky optimalizaci a vytvoření partitionů se tam dá získat docela zajímavá rychlost. Tak. Databáze bychom zhruba měli. Teď víme, že máme nějakou aplikaci, která zpracovává nějaké množství dat. A ten objednávkový proces, protože nejvíc to musí řešit e-shopy, který potřebují vlastně z toho zákazníka dostat ty peníze co nejdřív, nemají s ním face-to-face kontakt, takže ho neukecaj, i kdyby byl pomalejší prodavač, který má schopný vyjadřovací schopnosti a ukecal by vás, tak na tom e-shopu se prostě to tam není vidět a je zapotřebí prostě dořešit co nejrychlejší vyřízení proces té objednávky a nejsnažší. Hodně velkým úskalím jsou košíky e-shopů, kdy uživatel odešle objednávku, pak čeká a dostane výslednou stránku, děkujeme za vaši objednávku. Je dobrý tomu uživateli nebránit, to znamená, dát mu tu informaci, že má hotovo co nejdřív, aby vám nedal F5, neútek, nebo prostě se začal divit, jako co se vlastně děje, proč to mi nepotvrdilo tu objednávku, co se tam pokazilo. Tak je dobrý prostě tyhle ty věci, které zdržujou, jako je třeba odeslání e-mailu, nebo zjišťování někde externího skladu, nebo nějaké prostě další informace, které teď aktuálně pro to dokončení objednávky jsou zapotřebí odložit. Takže pokud píšu nějakou, no už jsem v té fázi, že prostě mám pomalý to dokončení ty objednávky, tak je dobrý si položit pár otázek, jestli tu konkrétní funkcionalitu, kterou v tom košíku mám, fakt potřebuju. Když si řeknu, že e-mail nemusím odesílat teď hned, protože data pro něj mám, a když ho odešlu za 5 minut, nebo za minutu, nebo vlastně až něco doběhne nějaký proces, že si ověřím skladovost, což je věc, která zdržuje. Konkrétní příklad, řešil jsem u klienta, že potřebovali ověřovat stav zboží na skladě a když všechno bylo opravdu skladem, provést rezervaci a pak notifikovat e-mailem klienta. Mezi serverem a jejich skladovým systémem byla vytvořena VPNka, odezva zhruba 0,5 vteřiny, takže pomalý jako prase. Chceme mít rychlé ukončení objednávky. Takže to jsou věci, které jsem vzal, hodil jsem to někam bokem a zpracoval potom. Protože uživatel dostal stránku, vaše objednávka je přijatá, a ten zákazník, nebo respektive ten e-shop ví, když to nemáme vykrytý, tak pošleme notifikaci a v té notifikaci bude uvedeno zboží, předpokládaný termín dodání je 25.12. Takže proč na to čekat teď hned, když to může vlastně tu informaci ten uživatel stejně dostane. On stejně z toho e-shopu nejde hned do toho e-mailu to zkontrolovat. Než on se překlikne mezi těma oknama a dá v tom e-mailu aktualizovat, tak je to 4-5 vteřin.
to je doba, kterou vy můžete vyřídit ty požadavky v nějaké frontě a vlastně ten e-mail mu stále doručíte ještě předtím, než on vlastně do toho e-mailu vleze. To samé generování dokladů, faktury, zálohy, faktury, dobropisy nebo cokoliv, co může zase zdržovat. Exporty do těch externích systémů, i započítávání konverzí. Jsou systémy, které započítávají konverze, ale chtějí to pomocí PHP. Proč bych měl čekat na to, že Heureka třeba mi potvrdí zpátky, nebo že já ji vůbec zavolám a ona přijme ten můj request, proč bych na to já měl čekat? Když to je věc, kterou můžu zpracovat až potom, co tu objednávku už ten uživatel vidí, že má přijatou, a já to dám nějaký fronty, která mi to zpracuje. Jo. Kešování. Máme několik typů kešování. Jedno je kešování u klienta. Druhý je kešování na straně serveru. Kešování u klienta je to, že vy mu pošlete nějaký obsah a on co uloží u sebe. Není zapotřebí s každým requestem klientovi poslat obrázky. Všechny, když už je jednou viděl. Kaskádový styly. Ty už taky, že má načtený jednou. Proč by se měl při každém requestu načítat znova? To samé platí pro JavaScripty nebo jakýkoliv jiný statický obsah. Jakmile jednou klientovi pošlu, tak ten obsah mu má jít s platností nějakou dlouhou. Já zpravidla nastavuji platnost u obrázku obrázky, SVGčka, JavaScripty, kaskádový styly, nastavuji platnost na jeden rok. Když se vrátí, tak to má rovnou statické načtení, nemusím to řešit. U těch XML, tak je to napováženou, většinou verzuju poslední změnou a on, když vlastně má dostat to XML nebo nějaký ty data, má tam verzi a když tu verzi nemá nakešovanou, tak si stáhne novou. Tak, server-side cache. Na straně serveru máte spoustu dat, které vykreslujete spoustě lidem stejně. Většinou to je menu nepřihlášeným uživateli. Abych s každým requestem přepočítával práva na oprávnění na menu, jestli může vidět nebo nemůže, to je zbytečná zátěž na serveru. To je věc, kterou můžeme odlehčit. To samé hlavičky webů, patičky webů, nebo nějaké věci, které jsou prostě statické pro všechny uživatele najednou. Máme několik technologií pro kešování, ať je to local storage na disku, prostě si mám nějaký adresář, který tam někam sypu, Neta na to má hotový knihovny. Můžeme kešovat do databáze, můžeme kešovat do Redisu, můžeme kešovat i do Memcache, můžeme kešovat kam chceme. Je to úplně jedno. Jde o to, že ten statický, nebo ten stejný obsah, který všem dáváme vždycky při každém requestu, je dobrý jednou napočítat, jednou za čas přepočítat. Když není dostupný, tak ho vypočítat, ale tím, že nebudeme počítat po každý, ušetříme spoustu procesorového času a vlastně i výkonu té aplikace. Tak a teďkon jsou věci, které nemusíte řešit vy, které můžete snadno delegovat na poskytovatele hostingů. Chtěl jsem zmínit technologie, které můžou zvýšit rychlost vašich webů s co nejmenším prací zásahu programátora. Asi jste slyšeli všichni o HTTP 2. Je to super věc. Obrovská výhoda je v tom, že zvládá paralelní zpracování požadavků, to znamená, vy mu vrátíte index, v tom indexu je 50 obrázků, 20 JavaScriptů, 60 kaskádových stylů. Dobrý je to, že tu dávku mu pošlete najednou. Oproti HTTP 1, kdy byl vodopád, jeden request, druhý request, třetí, čtvrtý, pátý, šestý a řešili se jeden po druhým. Takže samotný integrace HTTP 2 vám vyřeší problémy s rychlostí vrácení veškerého obsahu. Dobrý je, že HTTP 2 v Apache umožňuje posílat ze serveru rovnou přednačtený skripty. To znamená, že vy pošlete request na doménu barcamp.cz a vám se v té response vrací homepage stránky, ale zároveň se vám tam vrací kritický CSS, logo, JavaScripty, který potřebujete, aniž byste na to poslali request. Slouží k tomu preloading, kdy vy v hot accessu můžete normálně nastavit hlavičku, link a odkaz na to, co chcete získat z toho serveru a vlastně se vám to vrátí ještě předtím, než se to vůbec zeptáte. Takže se vám to nakešuje, přijde na to řada v domu a vy to máte načtený u sebe. Zkoumal jsem, jestli se dá řešit i prefetch na DNS, zatím se mi to nepodařilo prolomit, ale mělo by fungovat
prefetch pro DNS záznamy, takže když máte potom obsah na externích serverech, jako je fonty u Google nebo nějakých CDNkách někde rozmístěný, tak prostě hodíte prefetch. Ono se tam přičte IP adresy, vyřeší komunikaci a pak už rovnou stahujete obsah. Nedávno Google, už hledáte nedávno, přišel s Quickem. Teď je to verze asi 42, pokud se nepletu. Bude to prohlášený jako HTTP 3. Má to stejné vlastnosti jako HTTP 2. Rozdíl je v tom, že to běží v UDP protokolu. Takže odpadá režie TCP/IP komunikace, zrychlí se ta komunikace, odezva půjde mnohem víc dolů, ale obrovská nevýhoda, velký nebezpečí je v tom, že tím, že tam neprobíhá to ověření těch paketů, který prošlo přes TCP/IP teďkon, tak tam může být bezpečnostní díra, že to bude snadno napadnutelný. Takže přemýšlím na tom, kde HTTP 3 potom používat nebo nepoužívat, dokud se to nějak nevyřeší. Donedávna Google používal ten Quick 42 na Google mapách, YouTube a dalších službách a relativně nedávno to stáhnul. Nevím, proč to jsem zatím nedohledal, ale HTTP 3 tam neběží, nebo ten Quick tam neběží, běží tam zpátky HTTP 2 se speedem. HSTS je zajímavá technologie k tomu, že vlastně přivedete web na HTTPS vždycky. Takže jakýkoliv request pošlete na ten server, vždycky půjde HTTPS. Toho se to říká prohlížeči, že ta komunikace půjde striktně přes to HTTPS. Jakmile ho jednou zapnete, tak se toho blbě zbavuje. Základní platnost HTTPS je jeden rok, takže když ho budete chtít vypnout, tak vy vlastně vypnete HTTPS na serveru a musíte počkat rok, než budete moct deaktivovat certifikát, abyste vůbec deaktivovali to HSTS. To je jediný způsob, jak se ho zbavit. Jinak, jakmile ten klient navštíví ten web, obdrží HSTS hlavičku, tak už vždycky veškerá komunikace běží přes HTTPS. Obrovská výhoda je v tom, že, nebo spíš proč se to řeší, je to, že všechny prohlížeče v dnešní době, když kontaktují weby, tak kontaktují na portu 80, což je HTTP. Google pravděpodobně v Chromu bude implementovat brzo, že první bude request v 443 portu, aby dostal rovnou HTTPS, protože se řeší ta bezpečnost všude a to zabezpečení. Takže to se tam už potom nebude tak zapotřebí. Ale když vlastně všechny requesty vyřizuje nejdřív na té 80, tak to znamená, že když se mi načítá stránka, tak to jde na server, ten zkontaktuje Apache, na Apache mám nastavený přesměrování na HTTPS, response 301 na HTTPS a druhý request. Takže ten HTTPS, když ho jednou dostanu, tak ten prohlížeč rovnou posílá na té 443 ten request a dostává tu odpověď už zabezpečenou a nedochází k tomu přesměrování. Jde o to, že se ušetří režie, než nastartuje Apache, který se musí spustit PHPko, pokud tam není v nějakém režimu zapnutý, a ta odezva je třeba 340 milisekund, když je to HSTS, tak je to 3-4 milisekundy, protože to řeší ten prohlížeč jako takovej. Přenos dat ke klientovi. Servery jsou strašně výkonný. I naše počítače jsou strašně výkonný a celý to úzký hrdlo tkví v rychlosti internetu. Když si vezmete mobilní telefony, na 4G, bomba, že jo, 50-80 megabitů za vteřinu. 3G, no, to už je slabota. 2G, zkusili jste si prohlížet web na Edge? Docela bída, jako všechny weby. K tomu, aby jsme co nejvíc snížili tu režii toho přenosu, tak musíme snížit obsah přenášených dat. Jednak je k tomu minifikace, takže všechny JavaScripty kaskadový styly zminifikovat na minimum, ať se to jedná zbavit se konců řádků, zalamování, proměnný, které jsou, tak prostě jsou přejmenované na nějaký ty A, B a tak dále. To samý kaskádový styly, prostě minifikovat, co to dá na minimum. No a pak samozřejmě většina free hostingu má sice aktivní gunzip kompresi, ale nemají v defaultu zapnutou. Takže v Hot Accessu si zapnout gunzip. Nová technologie, nebo relativně nová, je komprese Brotli. Je zhruba o 8% efektivnější než Gunzip. Je šetrnější k serveru, takže zase ušetříte procesorový čas, snížíte přenášený obsah, ale nevýhoda je ta, že standardní hostingy to nenabízí, takže je zapotřebí na to mít zase nějaký VPSky, kam to necháte nainstalovat.
aby vám to v tom fungovalo. Ta rychlost potom jde zase docela zajímavě nahoru, to množství přenášených dat se zase zmenší a všichni, co používají mobilní internet v telefonech, vám poděkují, že nepřenášíte obrovské množství dat, ale pouze pár kilobajtů, který jednou načtete díky kompresi a cache. Nginx a Apache. To je skvělý spojení, protože Apache nám skvěle vyřeší veškerý dynamický obsah, webové stránky, že jo, napočítá nám, spustí nám PHPčko, spočítá nám oprávnění, vytvoří nějaký ty cache, komunikuje a tak dále. Ale blbý je to, že Apache jako takovej, když dostane request na statický obsah, obrázek, XML-ko, kaskádový styl, JavaScript, tak on stejně musí nastartovat to PHPčko, což něco stojí, bolí to, a pak samozřejmě tam vrací nevyužitě. Takže vám to vytíží procesor, vytíží vám to, zpomalí vám to vlastně tu práci toho počítače jako takového. No a prostě si počkáte. Skvělý nasazení je Nginx plus Apache, kdy vy vlastně na Nginxu nastavíte, že veškerý statický content vám mám vracet okamžitě. Takže Nginx vůbec nespustí PHPčko, ale jak dostane request, tak vám vypálí zpátky soubory. V momentě, kdy tam jde dynamický obsah, PHPčko, nebo třeba XML, co si nastavíte pravidla, jak potřebujete, tak to nařve, nacpe na Apache, Apache nastartuje, vygeneruje dynamický obsah a vrátí. Teď si pohrávám s takovou zajímavou věcí, jak ten Nginx je trošku vytížit líp, to znamená, že třeba když nenajde ten obsah, který chci, tak aby ho nechal dogenerovat Apache. Takže by to mohlo třeba snížit nároky na generované obrázky, protože může se stát, že máte web, kde nějakou stránku konkrétní, kde jsou obrázky, navštěvují lidi jenom z mobilních zařízení a ne z počítačů, tak proč mít vygenerovaný i náhledy pro počítač, když to vlastně můžu mít předgenerovaný jenom pro ten mobilní prohlížeč a ušetřit zase nějaké místo na disku. Tak, to jsem vzal rychle. A to je tak nějak všechno. Takže jsem vám chtěl předat informace o tom, jaký jsou nejčastější chyby v kódu. Chtěl jsem vám říct, že databáze se dá skvěle optimalizovat, že i WordPress weby, které jsou někdy pomalý, se dají dostat pod 200 milisekund. Mimochodem podívejte se na blok seznamu, který běží na WordPressu, a je fakt fofere rychlej. A není to železem, je to opravdu optimalizací. Asynchronní zpracování dat, že když máte aplikaci, tak přemýšlíte nad tím, co opravdu teď potřebujete zpracovat. Je spousta věcí, které si jde hodit do Kafky nebo do Rabbitu. Ten zpracuje data v momentě, kdy na to přijde řada a vlastně nebudete zdržovat toho uživatele, který bude mít krásný, klidný flow tím e-shopem. Kešování, co vlastně se dá kešovat, kde se dá kešovat a proč kešovat. No a potom, jak se zbavit práce, přenést to taky na ten server hosting nebo na to zpráce toho serveru a neřešit to. Máte nějaké dotazy? Ano? Díky za přednášku. Mě by zajímalo, jak to třeba měříš, vyhodnocuješ, nebo jo, protože máš spoustu stránek, tak vlastně jako jak postupuješ, jak vlastně najdeš ty největší problémy, pak se to prochází iteracema zrychlování. Máš nějakou metriku na postup pro to? Mám proto spoustu postupů, někteří říct prostě nemůžu, ale jeden z nich je zkuste webpage test, který vám zjistí nejen first byte, jak rychle se vrátí data ze serveru, to znamená, že pokud je pomalý first byte, tak je problém v backendu a tudíž se pídit po databázi, po funkcích a tak dále. A druhá věc je ta, že vám tam vrátí i jak dlouho se to vykresluje, i když se podíváte v network, v prohlížeči, na ten waterfall, co tam běží, tak tam poznáte, jestli je problém, jestli tam běží HTTP 2, máte tam ty hlavičky uvedený, jestli ty data se vrací rychle, jestli by se nemohli vracet rychlejš. Nepoznáte statický content, jestli běží přes Nginx nebo neběží, to si musí člověk prostě podívat do toho serveru jako takovýho. No a pak je to o nějakých dalších postupech, který prostě nemůžu zmiňovat, ale je toho dost, co se dá prostě zanalyzovat. Prvním impulzem je Google Insights na stránky. Když dáte do Google, Google Page Speed, vypadnou vám čísílka, červený je špatný, oranžový jak tak, zelený bomba.
Ale je tam spousta nápověd, co se dá řešit a tam se dá odhadnout, nebo spíš odhalit, třeba ten preloading, který není aktivní. Že tam začne vyskakovat, zrychlete načítání, ať tam bude na Analytics, na Facebook a ty blbosti, tak stačí jenom aktivovat donut prefetching a ono to zmizí. Nebo když tam bude ty kritický CSS, to znamená, že se vám načte web, že jo, a vy vidíte rozsypaný čaj, a tak vy si vlastně můžete vrátit kritický CSS, ještě třeba v tom, přes ten access, že tam dáte do těch hlaviček, a zase zmenší se CSS jako takový, Google bude spokojený, že dostal nějaký kritický CSS, který jsou pro vykreslení té stránky, pro zobrazení, a je to jeden z těch dalších bodů, který se dá optimalizovat. A těch technologií postupuje mnohem víc. Já jsem se zmiňoval jenom o backendu, samozřejmě na frontend, to by byla tak 2-3hodinová přednáška, jenom co se týká optimalizace frontendu, protože tam toho je mnohonásobně víc, co se dá vyřešit. Odpověděl jsem? Jo, díky, jestli můžu ještě doplnit, máš třeba teda něco jako tabulku se seznamem stránek projektu a jako mě jako v lednu, v únoru, v březnu? Ne, vždycky řeším problémy individuálně, to znamená, zavolá zákazník, hele, je to pomalý. Tak jdeme řešit, proč je to pomalý. Protože abych hlídal všechny projekty, že jsou pomalý, to nejde. Ale zase třeba vím, co jsem měl v nějaké době implementovaný za technologie a vím, komu by to mohlo pomoct, tak zavolám zákazníkovi, hele, má teď možnost řešit tu technologii, můžeme ten web zrychlit, posunout něco a vysvětlí se mu důvody, proč to řešit, co se to může přinést, jak to sledovat a začne to sledovat od té doby a prostě to vyhodnocujeme po tu dobu, ty optimalizace. Díky. Za málo. Dej se. Já bych navázal asi GT Metrix, Ping Dong Tools, teď Speed Insights, spochybňovaný z těch pohledů, že jsou až na úrovni teorie. Já jsem projekťák, když já to používám, ale nevidím do nic, ty střela úplně. Používáš tyhle ty nástroje, konkrétně ty to krásně vykreslou, číslíka dávají. Odpovědi ano, používám. A PageSpeed Insights je hodně diskutovaný. Tam je zapotřebí si uvědomit, že on má dvě metriky měření pro mobilní a desktopové počítače. Získat dobrý hodnocení na desktopu asi není problém, ale pro ty mobilní je to, co dotaz, to jiný výsledek. A je to z toho důvodu, že on používá ARMové procesory, jsou to nějaký Motorola, a ty by měly být takový průřez středně výkonných mobilních telefonů na trhu. Na také toto vyhodnocuje. A samozřejmě někdy trefíš na výkonnější, někdy slabší ten ARMový procesor a proto jsou ty výsledky potom tak jiný. A druhá část otázu? Tam byly GT Metrix, Ping Dong Tools ještě. Může ty GT Metrix pro nás třeba jsou takový? Já GT Metrix nepoužívám, protože to není úplně jakoby v mém zájmu. To je spíš asi pro frontend, nebo nevím, já neznám tu službu, nepoužíval jsem zatím. A ten Ping Dong je, používáme zejména pro sledování, za ty weby jsou dostupné jako takový, a sledování v čase, jak jsou výkonný. Já teda osobně používám Uptime Robot, který je vlastně podobný jak ten Ping Dong. A je právě nějaká služba, která se, co se toho týče toho výkonu hlídá, tak to zhorší, jako jsou prostě seářské věci, které hlídají i ty časové? Otázka by měla jít na seáře. Jo, tohle to není věc, která by se týkala vývoje backendu. Ten seář potom za náma přijde s tím, hele, mám tady takovéhle problémy, potřeba bych to vyřešit, problém je pravděpodobně v těchto místech a pak to nám analyzovat. Ptej se? Důvod je třeba historický, protože když máš nějakou aplikaci, kde máš spoustu už třeba zanořených hotel accessů, tak ten Nginx hotel accessy neumí zpracovat. Jeden z důvodů. Takže může to být historický. Jinak jakoby víc návodů na práci s hotel accessem je, než na práci s tím Nginx konfiguračním souborem. A většina frameworků, který používáš pro weby, jsou postaveny pro Apache. Takže to jsou ty základní důvody, proč vůbec spojuju tady Nginx s Apache. Samozřejmě Nginx bývá v některých ohledech mnohonásobně výkonnější, ale jsou i situace, kdy Apache je výkonnější než Nginx. I třeba proxování v Nginxu je za určitých situacích pomalejší než na Apache, i přestože proxování na Nginxu je hodně rychlý. Takže, jestli nemáte dotazy, já vám děkuji za pozornost. Byl bych rád, kdybyste mi poslali hodnocení ty přednášky na e-mail, nebo se mnou zastavili a řekli mi face to face, co se vám líbilo, nelíbilo, abych se mohl sám zlepšovat. Moc krát děkuji.